Hezký dobrý večer, sledujete televizi Barrandov, sledujete show Kdo to ví? Dnes budou soutěžit Michal Suchánek a Jiří Krampol, kteří vyzvou Richarda Genzera a Ivanu Jirešovou. Věděli jste, že 35% lidí, kteří dávají inzeráty na internetové seznamky, je vdaných nebo ženatý? Dnes se dozvíte mnohem víc. Začíná show Kdo to ví? Odpoví! Odpovíme na otázku, co je motorest. Diváci se dnes ve studiu rozdělili podle toho, kterému kapitánovi důvěřují víc. Jak je to dnes? Michalu Suchánkovi důvěřuje 45 diváků. Richardu Genzerovi 44. Začíná vždy ten tým, kterému důvěřuje více diváků. Připomínám, že za každou správnou odpověď získává soutěžní dvojice 5000 korun. Kapitán se svým hostem si mohou vybrat též takzvaného žolíka, tedy diváka ze své skupiny, který označí správnou odpověď. Takto označenou odpověď musí soutěžní dvojice respektovat. A jaká nás dnes čekají témata? Dnešní témata jsou moderní doba, voda a oheň, kozy, vlny, ženy, jídlo, les, nemoci, plody, tradice, překvapení a svět. A začíná tedy Michal s Jiřím. Jaká bude vaše první volba, Michale? Kozy. Vaření. Ne, kozy, ne? Kozy, ne. Kozy. Jirko, tam nebudou obrázky. Když mě po ránu nic jiného nenapadá. Jirko, za A je večer a není to jako koza. Jirko, tohle je soutěž. Já, to není peříčko, tohle. Ne. Jiří, ale upozorňuji, není koza jako koza. No jistě, až to dobře. Povídej. Tak chceš ty kozy hned? Nechceš se nechat na pozic, aby tě to trošku motivovalo ještě. Vy jste nejradši, kdybych začal nemocema, viď? Trošku jsem to čekal. No tak můžu. Chceš nemoci nebo kozy? No to záleží tady. Já, jsi tady host. Je nějaká slabina tady? Asi ne, viď? Je. Můžeme dát kozy, fakt ne. A nebo ne, schováme si, jestli nám je nebe... Neberte Jirkovi kozy během dnešního toho. To bych se nedovolil. Jirka je na tohle háklivej. Ano. Co bys chtěl? Vlny. Ty vole, dáme. A, tak Jirka nám předvede vlny. No, dáme si vlny. Dobře, dejme vlny. Mikrovlnku vynalezli, když v blízkosti radaru za A začaly potně svítit zavařené okurky, za B rozstavil vědec čokoládovou tyčinku, a nebo za C, vybouchlo vejce. Já myslím, že když vybouchlo vejce. Výjimečně s ním souhlasím. Je to výjimka, ale Jirka má pravdu, a to se obecně ví, ale. Nebo fakt někdo někam šel kolem toho radaru, někde na tím letiště, někdo něco nes vejce a těma vlnama, to, ne fakt, to vím? Mikrovlnama, samozřejmě. Chcete označit opravdu to C-čko? Určitě. Vypadá to, že vy jste prostě přesvědčený o tom C-čko. Jasně, jednoznačně, to byl můj děda, co to nes. Ano, aha, no tak v tom případě... Vekbelík nech strejdovo vejce nes, vekbelík ty vole do hangáru. Takový příběh, jednou nes strejda Michala v náručí. Dobrá tedy. A vybouchlou mu vejce. Nechci vás nějak vyklat. Označíme C. Inženýr samouk Percy Spencer byl úspěšný americký vynálezce. V roce 1946 se věnoval konstrukci magnetronů, což jsou zařízení vytvářející vlny v radarech. To, že radar má i vedlejší účinky, zjistil tak, že se mu v blízkosti radaru rozstavila čokoláda. Účinek radarových vln na potraviny začal poctivě zkoumat, díky čemuž jako první zkonstruoval mikrovlnnou troubu.
první potravinou oficiálně ohřátou v mikrovlnce byl popcorn. A máš to? Já ti věřil jako blbec, že to pak víš. Já jsem to věděl. No, musím s tímto poznamenat, že vybouchlé vejce vám nepřineslo štěstí. Uvidíme, co přinese štěstí Richardovi a Ivance. Ivanko, vybírej. V čem jsi dobrá? V lese. V lese? Pojďme do lesa. Fakt v lese? No, pojďme do lesa, to je příště. Tak jsem si vzal blbý boty. Chcete les? Já ti vezmu na záda. To jo. A co děláš v lese? No ráda, tak procházím. Prochází se v lese. Přemýšlím o životě. To můžeš i doma, nemusíš někam chodit, jo? Ne, ten les vybízí k tomu přímo. Les vybízí k houbaření, ne. To můžu zakopnout do houbu, to jo. Bereme les. Dobrá, bereme les. Pojďme na otázku. Les. Jaká peprná? Cypřiš stále zelený. Je jehličnatý strom, který je zajímavý tím, že za A nehoří, za B neroste, za C nevoní. Jsem šťastný, že jsme vzala do lesa. Ale zase odpovědi jsou takový jako výstižný a krátký, nemusí člověk nad tím moc přemýšlet. My to samozřejmě nevíme, jako vy jste věděli tu první na sebe. Ale neroste je nesmysl, to by nevyrost. No. A s tím nehoří taky, to by nemohlo hořet, jako lesy by nemohly hořet. když jsou ty velký horka. Třeba skoří celý les a zůstane jenom cypriš stále zelení. Já bych řekla, že nevoní. Co ty? Všecko jako voní. No. Jistě. No, dřevěný stůl voní. Ale voní dřevěný stůl voní dřevem. Třeba po 5 letech, co máš doma, tak se nemyslím. Všecko musí vonět. Promiň. Co pouštěl se do těch svých úvah, že všechno voní? Jak voní sklo třeba? Jako skelně. Přišel jsi na věc, která nevoní. To je jediná věc, která nevoní. Sklo. A tvoje ponožky? Ty jsou v pohodě. Jo. Ty voní, i když jsou mokré. Jak voní třeba voko? Voko? Voksky. Dobře, přišel jsi na dvě věci, které nevoní. Ježišmarja. No. Jak voní voda? Dobře, tak jsi přišel na tři věci. Ty mě tady chceš chytat za slovíčko. Všecko prostě voní. Takže nehoří, jo? Nebo co jsi říkala? Ne, nevoní. Já nevoní. Myslím, že nevoní. Nevoní. Ale moment. Možná ještě taky nehoří, protože ten cypřiš je takovej, viděl jsi někdy cypřiš? Viděl. A že má takový jakoby vlhký větvičky. I v létě. Chtěl říct, že téměř všechno, co poleješ benzínem, hoří. Co mi nás jich zavést, to ne, hele, tak nehoří, ale neroste je nesmysl. Hodíš semínko, cypřiše. No a musí vyrůst. A tak ty už taky nerosteš, Richarde, ne? Ale rost jsem. No, rostl. Já jsem rost akorát asi 4 roky, ty vole. Ty myslíš, že nevoní? Myslím si, že nevoní. Měla jsem jednou cypřiš v ložnici a vím, že brzo uschnul a že nevoněl. Ivanka říká, nevoní, já se přidám. A bude to nehoří, ty vat. Ne, řekni to. Nevoní. C. Dobrá, tedy označme odpověď C. Celá záhada kolem cypřiše začala v roce 2012 ve Španělsku. Ve smíšeném lese o rozloze 20 000 hektarů, kde rostly také duby, buky, borovice a další stromy, vypukl požár. Po požáru zbyla měsíční krajina. S jednou výjimkou. Uprostřed popela zůstaly stát cypřiše. A začalo bádání. Cypřiš stále zelený totiž používá neuvěřitelně výkonný systém zadržování vody. Takže třeba jehličí i po opadání z větví nevysychá, ale dál zadržuje vodu na zemi. Takže ani ten benzín, jo? Ale dopadlo to úplně stejně, akorát, že my jsme v tom neuhádnutí byli mnohem suverénější. Pokračujte v tom jste dobrý. No dobrá, klidně, proč ne? Třetí otázka, Michale. Jirko? Nemoci. Ale jo, tam už máme určitý zkušenosti. No a ty ještě ne, a jo. Či vole, když ještě to ukážu, budeš šumět. Mám to úplně stejný jako ty. Berem nemoci. Dobrá tedy, označme nemoci. Mám to vyjmenovat. Který domácí postup pomáhá prochladlým dětem, aby mohli v noci spát s uvolněným nosem? Za A.
Když k postýlce postavíme sklenici s vodou s nastrouhanou pomerančovou kůrou, když k postýlce dáme misku s kyselým zelím, anebo za C, když k postýlce zavěsíme sáčky s cibulí. No pomerančová kůra, jasné. Jo. No, to je pravda, to já vím. No tak byly po ty mandarinkový ty... Posíláš mi telegram teďka, Jirko? Máme pomeranče. Nastrouháme, dáme je do vody a spíme jako druhé. To je super, a co s tou rýmou? Který domácí postup pomáhá prochladlým dětem, aby mohli v noci spát s uvolněným nosem? Počkej, dopověz to s těma pomerančema. Pomeranče, mandarinky, vůbec tohleto ovoce vzbuzuje euforické sny, takže se to dává prostě na uvolnění. Jestli je to jako taky na nachladnutí, to já nevím. Já se zdají furt super sny, že mám pomerančovou kůži, takže jsem úplně pohod. No. Já vedle ní spím, že? Hele. Ne, vedle... Mám furt jímu, jak se nadám k tomu kůru pomerančovou. Abych to stipoval to kyselý zelí. Měli bychom se zamyslet nad právě účinkama tady těch plodů, takže já si myslím, že ta cibule. Já třeba vím, že se cibule dává, když mají miminka horečku, tak se dávají na chodidla. Se dává cibule. Já nevím, já jsem pro nastrouhanou kůru. Já dám na Jirku. Označíme Ačko? Ano. Dobrá tedy, označme... Odpověď A. My rodiče své děti milujeme. I malé nachlazení u nich můžeme nést těžko. Zase toho malého vláčíte po lékařích a naléváte do něj sirupeček? V mnoha případech to vůbec není nutné. Při začínajícím nachlazení stačí jen následující. Nakrájíme cibuli, zabalíme do sáčku a zavěsíme do blízkosti vaší ratolesti. Éterické oleje obsažené v cibuli se vzduchem dostanou do jeho dýchacích orgánů, kde brzdí zánětlivé procesy a uvolňují hleny. Kde to točili tohle? I druhá pětitisícovka Michala s Jirkou v rychlosti minula. Stav je tedy 0-0, ovšem Richard s Ivankou mají otázku navíc. Jdeme do tráku. A teď je to na tom. Teď je to na mě, jo? No. Ženy. Dobře. V tom, ne, moment. Říkám, ženy, v tom se nevyzná nikdo. A možná žena ženě. Plody, žena ženě rozumí. No rozumě, v tom líp, než oni dva, že jo? Jídlo. No, nic moc. Koukám. Moderní doba, voda, oheň, tradice, svět, plody. To tak ten svět. Svět? Les, svět. Les, svět, super. My furt jenom někde zabrtáme, jako trajdáme někde. Dáme si svět. Dobrá tedy, zvolme otázku svět. Nový Zéland má v celosvětovém měřítku nejvyšší za A. Počet různých značek piva na jednoho obyvatele, za B. Počet uměle zasněžených sjezdovek? A nebo za C? Počet ovcí na jednoho obyvatele? Do prči, co jsem to vybrala, ty vado. Svět. Počet různých značek piva na jednoho obyvatele. A kolik to má obyvatel, nevíš? Já nevím, kde je Nový Zéland, takže nevím. Nový Zéland je takhle vedle... Na vodě. Je to ostrov vedle Austrálie. V celosvětovém měřítku nejvyšší jako ovce? Sjezdovky ne, nebo pivo? Pivo je taky divný, ale kdyby to mělo třeba málo obyvatel. Proč ne sjezdovky? Ale zase jako sjezdovky, tak jsou tam nějaký vršky. V Austrálii se lyžuje, to vím. Takže jako, abych neudělala chybu jako minule, že jsem na ten první dala a to bylo špatně, já tak možná, že ty sjezdovky. Sjezdovky? Taky bych byl. Jsi říkal, že v Austrálii se lyžuje. A se lyžuje, ale tam... Já myslím ovce, ty myslíš sjezdovky. Nový Zéland, ještě jednou si řekneme tu otázku. Nový Zéland má v celosvětovém měřítku nejvyšší počet. Nejvyšší počet různých značek je nesmysl. No tak dáme asi ovce. Nejvyšší počet uměl. Ovce, nejvyšší počet ovce. Ovcí. Ovce.
C. Dobrá, označme odpověď C. Na Novém Zélandu dnes žije 4,6 milionů lidí. A to je jen malá menšina ve srovnání s ovcemi. Těch tam je téměř 30 milionů, čili asi 6,5 ovce na jednoho obyvatele. Kdyby se všechny novozélandské ovečky seřadily těsně za sebe, obklopily by zemi. Zbývá jediné. Jak jim to všem přikázat? Ovce tedy přinesly Richardovi a Ivance štěstí a také prvních 5 000. Takže stav po druhém kole je 0 na straně Michala a Jiřího, 5 000 na straně Richarda a Ivanky. Před námi je třetí kolo, pátá otázka. Něco řeknu, já furt prohrávám díle soutěže. Můžeš se trošku snažit. No, to je těžký. No. Ty kozy, ne? Ne. Kozy ještě nech napak. To nech jako rezervu. Moderní doba, voda a oheň, kozy, ženy, dílo, lody, tradice a překvapení. A Jirka chce moderní dobu. No ne, právě, že už já do ní nepatřím, tak... Máme pro Jiřka moderní dobu. Tak dáme moderní dobu, pojďme na to. Když vám někdo řekne, že má elektromagnetickou intoleranci, určitě v jeho blízkosti nepoužívejte. Za A. Wi-Fi, mobilní telefon a počítač. Za B. Ledničku, mrazák a mikrovlnnou troubu. A nebo za C. Mikrofon, elektrickou kytaru a bicí. No, jsem tady. To bude... Kterou věc toho znáš? Telefon znám, ale ne mobilní. Počítač, to mě nic neříká. Ledničku, to máme věci ve špajzu, to je blbost. Ne, já bych byl pro... Nešepte, Jirko, já tě neslyším potom, když... Mám mluvit nahlas? No. To není tajný. Já bych byl pro ledničku, mrazák a mikrovlnnou troubu. Že někdo k tobě přijde a řekne dobrý den, mám elektromagnetickou intoleranci a ty jdeš a vypneš ledničku mrazák. Jak dlouho tam bude asi? Ty vole, jestli to je tvůj jako příbuznej. Přece jenom připomínám, že máte možnost ještě obrátit se na diváky. Vemte žoldu. Vemte žolíka, že... Vidět na vás opravdu, že nevíte. Vy dva opravdu nic nevymyslíte. Vemte si žolíka. My vám dáme i našeho. Ne, opravdu. Tak my si... Dáte žolíka? No. Dáme žolíka. Dobrá tedy. A já se táži. Ví někdo z vás odpověď na tuhle otázku? Ten... Tyvo. Jste si tím jistý, pane? Nebo madam? Na 300%. Na 300%? Dobrá. Michale, Jirko, vyberte svého žolíka. Je to na vás. Vy si tu plně... Kozy. Aspoň něco... Aspoň něco máte. My zabodujem, neboj se. Já bych chtěl tu paní. Dobře, madam, poprosím vás, vy se posaďte, pane, pojďte ke mně. Tamhle pán řekl, já to vím na 300%. Nebereme paní. Tak... Pokud vám někdo řekne, že má elektromagnetickou intoleranci, určitě v jeho blízkosti nebudete používat co? Mobilní telefon, počítač a Wi-Fi. Yes. Dobrá tedy. Označme odpověď A. Za chvíli se dozvíme, jestli tato odpověď byla správná. Ne. Bolí vás hlava, máte poruchy spánku nebo pociťujete nevolnost? Nejspíše máte elektromagnetickou hypersenzitivitu nebo také intoleranci. Ve Francii dokonce padlo soudní rozhodnutí, kdy jedna úřednice bude dostávat doživotní bolestné ve výši 800 euro měsíčně. Musela se totiž kvůli neblahému vlivu záření z mobilů a počítačů odstěhovat z města do odlehlé lokality na jeho západě země.
Ty lidi z vás musí mít strašnou srandu, oni to vědí. Ale moment, to mám čuch, viď? No na každý pád, volba žolíku byla šťastnou volbou, prvních 5 000. Zatím jste si vyhráli 5 000, vážení. Richarde, vy můžete navýšit svůj náskok. Ivanko. Jaká bude vaše volba? Ivanko? Ano, tak počkej. Kozím nech, na to oni se bojí. Ne, já bych to nechala, hele, les, svět, voda a oheň. Voda a oheň. Voda a oheň. Jestli tam bude otázka, oheň. Čím se uhasí oheň? Ty budeš vědět. Jsme v pohodě, nech to jo. Na mě. Okay. Pojďme na otázku voda a oheň. Pomocí čeho dosáhneme hoření pod vodou? Za A. Pomocí dřevěného uhlí a autobaterie? Za B. Pomocí prskavky a lepící pásky? A nebo za C. Pomocí lihu a rybářského olůvka? Špatně jsem zvolil. Jako voda a oheň. Pod vodou se sváří, Ivanko. Tady musíš ty, protože já nemám na tohle mozek. Tady musím já. No, tady musíš ty. Já jsem tady děti léčila cibulí, ale tohle já tomu nerozumím. Cibuli si věděla, to bylo no, tak v pořádku. Vidíš, to teď musíš ty. Pak jsme věděli ovce společně. Tak, ale tohle musíš, to je ryze mužská záležitost. Hoření pod vodou je... Vyhození. To je mužská záležitost. Ale i hoření. Můžeš se zamilovat v bazéně, prosím tě. Zahoření jako. No zahoření, můžeš se zamilovat v bazéně. Ale v bazéně mám plavky, takže já, když se... Já se v bazéně zamilovat můžu, ale jak no? Vylezu z vody, tak ten protějšek už ví, že se nezamiluje. A co ty víš? Protože zapálíš prskavku, prskavka by mohla pod vodou, kdyby se trošku snažila hořet. A tou lepící páskou ji oblepíš. Tím pádem se tam nedostane voda, ale hoří a skrz tu pásku malinko prosvítá. Ha, máme to. Aha, to je bedínka, vi? Počkej, ty tu hořící prskavku oblepíš izolačkou. Izolačkou. Tak počkej, co říct Žoldovi? Co vybereme Žoldu? Žolíka? Ivanko, nejsem si jistý. Dobře. Já jsem se jednou otočil a já je viděl. Dáme žolika, my dáme taky žolika. Jo. Dáme žolika. Já vám říkám, že to vím. Ty říkáš teda, že víš, že to je co? Prskavka říká. Prskavka, že to je... Nevím, ale jsem si úplně jistý. Na kolik procent třeba? Na 3. A my se máme žolika. Je někdo ve skupině Richarda a Ivanky? Tamhle tu paní chceme. Kdo si je jistý odpovědí? Je tady někdo, kdo si je jistý odpovědí? Jistý. Ivanko, vyber si. Vím, koho si asi vybereš tamhle, ale vyber si. Ne, já si asi vyberu dámu. Dámu. Ano. Dobrá, pojďte ke mně, madam, prosím. Zopakuji otázku. Pomocí čeho dosáhneme hoření pod vodou? Za A, pomocí dřevěného uhlí a autobaterie, pomocí prskavky a lepící pásky, pomocí lihu a rybářského olůvka. Jaká si myslíte, že je správná odpověď? Tak já myslím, že to je Cčko. Že prskavkou hasíme normálně ve vodě, že jo? Typu to Cčko. Typujete Cčko? Hmm. Typujete nebo víte? No, spíš typuju, ale... Typujete, ale já jsem se ptal, kdo ví odpověď. Jako jo, určitě Cčko je to. Určitě Cčko. Dobrá, posaďte se, označme odpověď C. A za chvíli zjistíme, jaká že je pravda. To s tím uhlím a baterií neskoušejte. Oheň byl, ale... Na baterii. Dobrá, vyzkoušíme tedy něco jiného. Máme zde olovo. Vezmu do pinzety a hezky ho nahřejeme. Pořádně tady nad tímto kahánkem. Tak. A vhodíme do lihu. To jsem zvědav. Jak vidíme, nic. To znamená, že si vezmeme prskavku a na prskavku namotáme lepicí pásku. A motáme. A domotáme. Tak. A nyní si naši prskavičku zapálíme nad kahánkem. Tak pojď ty náš kahánku, no vidíš, ty jedeš, no to jsou Vánoce. A Vánoce přicházejí, pívejme přátelé. A teď vložíme do vodičky. Tak co, to jsem teda zvědavý, jak to dopadne.
dělá C-čko. Voda by bez ní odvedla teplo z horlavé směsi a utlumila tak řetězovou reakci. Dobrý tip pro ty, kdo chtějí Vánoce trávit na dně Labe. No prskavku. A když jste říkala prskavku? Dělá C-čko, molusko a toť, já jsem rybák. Takže bohužel... Ale nikdo na mě nedá, nikdo! Žolík Ivance s Richardem nepřinesl štěstí. Po třetím kole je stav nerozhodný. 5000 na straně Michala a Jiřího, 5000 na straně Richarda a Ivanky. Pojďme do čtvrtého kola. Co je to nerozhodně, čemu se smějete? Já bych dal to překvapení jako nejradši. Jako nevíme, co tam je. Já myslím, že jsme natolik chytrý, že to určitě budeme vědět za tím otazníkem, ne? No, mě by zajímala ta konfrontace s to, že si třeba myslím, že tam je... Něco je... Hrábě. Já myslím, pod tím otazníkem, že bude... To taky, ale... Co? Nějaký svinstvo. Ovoce. Mě by vyhovovalo, kdyby tam bylo třeba jako sport. Dáme překvapení. Dáte překvapení. Dáme překvapení, no. Dobrá, dejme překvapení. Čím se vyznačuje takzvaný pompom krab z rodu Líbě? Za A. Nosí v klepetech sasanky. Za B. Používá ryby jako taxík. Za C. Čistí zuby žralokům. Dobrý krab. Ze sportu vyloženě. Pompom krab z rodu Líbě. Jo, takhle já jsem minul to z rodu, já myslel, že to je pompom krab. No ne, z rodu Líbě. Tak rodu Líbě. Nějaký napoukaný krab, tak ten používá ryby jako taxík. Přece nebude chodit pěšky, vole. No, bacha, je to s malým pojo. Já bych byl pro ryby jako taxík. Mě by strašně, Michale, zajímalo, co ti teď frčí hlavou. Tyže ne. Pozor, on je krab. Já to vím, tam to je napsané. Je pom, to krab. A ještě z rodu Líbia. A co tam pod vodou má dělat? Nosit v klepetech sasanku, tak co to má za význam? Já nevím, co je sasanka, takže ti nemůžu odpovědět na to, jak bych to nosil. To je kytka nebo co to je? Bombony. To je takovej... Nějaká vod... Měkýš takovej. Něco jako šužu, jenže to smrdí po rybách. Vypadá to jako rostlina, ale je to zvíře. Fakt jo. Počkej, opravdu? Sasanka? Aha. Je to vhledá se Nemo. Jo, no jo. Tak chceš taxika dát, jo? Může by čistil zuby žralokům. To si čistí zuby žralokům, ale nedobrovolně, je, ne? Jirko, řekni něco. Já to vidím toho taxíka, no. Dobře, a kam by jako jel? Kam mu jako řekne, kam chce? Třeba do hloubky. Jo, hodně do hloubky už. No jasně, jsem dlouho nebyl v hloubce, hodně do hloubky. No ne, ale tak teda rozhodně teda v klepetech sasanky nenosí, to si myslím, že... A ty mluvíš jak Belmondo, ty vole. Ale... Řekni ještě něco. Čistí zuby žralokům, vole. Tak jo. To ne. Ne, já nevím, já prostě furt mě přitahuje taxík. Já myslím, že se tam projíždí prostě. Že se jde jako... Krab, jako se rodu Líbia, se nudí ještě pom-pom. Označíme tedy Bčko? Michala? No. Počkej, jako abys na mne, nebyl na mě naštvaný. Nebudu. To se nemůže stát. Ale ty se na mě kouk. Teď jsi se jak týružně kouk, jako. Že co si to dovoluju. Jo. Ale aspoň budeme mít hezký jako té, ne? Hezký vzpomínky. Co? Hej, Bečko, až máme nějaký vzpomínky. Označme odpověď B. Přesvědčíme se o tom, jestli pompom krab z rodu Líbia používá ryby jako taxíky. Kraby z rodu Libia žijí v okolí korálových útesů. Jsou drobní a pestře zbarvení, ale to nejzajímavější se nachází v jejich klepetech. Když je krab v ohrožení, začne se ohánět drobnými sasánkami, které celý život nosí v klepetech. Pokud ohrožen není, sasánky používá na sběr potravy. Je to vztah prospěšný pro oba.
Sasanka s krabem cestuje tam, kde je potrava, a krab má příbor, kterým umí pohrozit drzé a hladové rybě, která by si na něm ráda smlsla. Nechte mě, nechte mě. Teď jdu pro jídlo, nechte mě. No, pompom krab z rodu Líbia nosí v klepetech Sasanky. Správná odpověď byla A. To je jako roztleskávačka. Kraby to vyhrajou, kraby to vyhrajou. No, ale schválně, kdo vyhraje dneska, Richarde. Stavme zatím 5000 a 5000. Ženy dáme ženy. My jsme, ženy? Dáme ženy. Je to na tobě. No jasně. Ženy jsou na tobě. Teď to bylo na tobě, tak teď to bude na mě. Ženy. Dobrá. Ženy. Matky dvojčat. Za A. Žijí déle. Za B. Častěji nosí brýle. A nebo za C. Jsou převážně blondýnky. Tak jsou převážně blondýnky, bych... Já... Blondýnky ne, to dneska, to nevíš, jak, ne, dneska nevíš, co blondýnka... No to poznáš podle odrostu. Nosí brejle? Jakože po porodu. Ale vás nějak blbě vidím, děti. No ale to bych jako tohle nezavrhovala. Nezavrhovala by si brejle? No protože to se bere třeba hrozně moc nějakých živin nebo něco, co je potřeba do toho, do těch očí. Jako ty blondýnky a že žijí déle, to si taky nemyslím. Takže holka normálně jde na ultrazvuk. Oni řeknou, budete mít dvojčata, a ona, do prdele, to budu mít brejle. Jo, po porodu nebo... jsou to dvojčátka, jak tlačíš, pak můžeš mít brejle, ale sluneční, aby nebylo vidět krvavý oči. Jo. Já myslím, že žijou díl. Žijou díl. Protože mají... Tohle mi odůvodni, to nedáš. To ti odůvodním. Ona si tolik vytrpěla. Co tě nezabije, to tě posílí. Co tě nezabije, přesně, to tě posílí a žiješ díl. Tomu sám nevěříš, prosím. Věřím. Ty tomu věříš. Já tomu fakt věřím, že žijou déle. Jo, že co tě nezabije, to tě posílí. No jistě. Blondýnky ne-e. Ne-e blondýnky. Protože... Ne, dobře, no. To protože plno dvojčat je z umělého oplodnění. Já myslím, že žijou díl. Fakt si to myslím. Ne, určitě, ty si, ne, Ačko, promiň, to na to nemůžu přistoupit, jako. Se s tím nedokážeš smířit, Ivanko. Ty jsi nepřistoupila ani na prskavku v ne, to jsem řekla, obalu. Naopak, všem jsem řekla, že je to na tobě a ty jsi si neustál svůj názor. Řekla jsem ti, je to na tobě a ty ano, jsi si stoupila žoldu. Ano, a právě při tyhle ty otázce si ho chci ustát. Jo, jak to, že tuhle soutěž nevyhrávám já? Když poslouchám tady ty řeči všechny. Já tomu taky nerozumím. To není možný, Michale, prostě. Žijou díl. Mají dvě děti, musí se starat o dvě děti. Nechtěj umřít hned. Mají dvě děti. Jasně, ty vole, těm dvojčatům je třeba 53. No dobře, ale jsou to furt její děti, ne? A já nevím, když máš jedno dítě, tak chceš umřít dřív, jako, nebo co? No ne, ale máš dvě možnosti, když máš dvojčata. Jaký možnosti? Žít, nežít, jako? No 50 a 50. To je magický 106. Já to tady nezvládám. Blondy dožívají se do 106 let. Žijou déle. Žijou déle. Jsou v pohodě. Počkej, stojíš mají dvě si děti. Na kolik procent si teda stojíš? Na tři furt. No tak prostě nemá cenu. Počkej, Michale, tebe něco strašně tíží. Ale já to nevím, jestli to, ale já jakože... Řekni říkali, to. Budeš, jestli budu jako... chodit do práce, účinkovat v televizní soutěž, ale nikdo mi neřekl, že to je chráněná dílna. Nikdo! Kvůli tobě nám už sem nepřijdou žádní hosti. Stojím si za svým názorem. Vemu to na sebe. Dáme B. Určitě. Chcete Bčko? Chceš Bčko? Chceš Bčko? Chceš B? Dobře, tak dej A. Ne, A je moje. Já nechci Bčko. Richarde, udělám tvé oblíbené. Nepočítej! 5, 4, 3, 3. Řekni, co chceš! 2, 1. A! Označme A. A jaká je pravda? Stát se matkou dvou dětí v jeden den není sranda. Dvojnásobně náročný porod, dvakrát náročnější péče. To by mělo znamenat i dvojnásobné opotřebení maminek. Američtí vědci však potvrdili, že tyto ženy to naopak zoceluje. Oproti jiným se matky dvojčat dožívají vyššího věku. Svůj názor.
vyhrál dvakrát. Evidentně se to vyplatilo, Geňo. Po čtvrtém kole je tedy stav 5000 na straně Michala a Jiřího, 10 000 na straně Richarda a Ivanky. Natahuje Michal a Jirka. Jirko, prosím tě. Pojď už, teď už musíme. Dejte tradice. Kozy. Já těch kos nějak... Já nevím, mě se do nich nějak nechce. A my jsme ti je drželi celou dobu. A to je poslední šanci vzít si kozy, my do nich jdem. Nechce se mi kozy a plody, musím říct teda. Tradice, ty nechceš tradice? Protože tam bychom se mohli jako... Tradice, no, já už jsem starý, to bych mohl něco vědět. Tradice. Dobrá, volme tradice. To je moje síla. Stavění májek má u nás dlouhou tradici. Co znamená májka před domem? Za A. Že v domě mají dceru, která se zanedlouho bude vdávat. Za B. Že v domě mají dceru, která je na vdávání. A nebo za C. Že v domě mají dceru, která je v požehnaném stavu. Což nesouvisí s májkou samozřejmě. Já jsem totiž myslel, že se májky staví, když je hotová střecha. To jsem si myslel taky. To jsem si myslel celou dobu. Postavili jsme barák, dáme májku. To jsem si to myslel taky, ale úplně stejně. A najednou jsi expert. A najednou je to úplně o něčem jiným. To se nedělá, dělá. Takže já, idiot, ty vole, gratuluju Frejovi, že má dostavený barák. A on chtěl, abych si vzal jeho dceru. Přece nebudou dávat na barák každému signalizovat, že je požehnaná. No zase, když je na vdávání a budou dělat májku, tak to znamená, že to bude nějaký vošklíbr, o kterýho nikdo nestojí. Vošklíbr. No Ačko ne. To staví ty holky tu májku. Máte poslední šanci. Dneska v noci. Jí chodí po dědině. No logicky si říkám, jakože... Že když máš dceru v jiném stavu, ale nemá jako ženicha, kornatý mrak, přece nebudeš to ještě každému říkat tím, že jako strčíš jako májku na barák. To je jenom, že máš ženicha v tom případě. Že to bude nějak, tak jsem říkal, že to nebude žádná krasavice, tak to vidím to první. Já to taky vidím jako to první. Takže označíme Ačko? To tady mručej za náma. Žolíci. Žolíci dělat. Tak co? Hlavně je to v květnu celý. Počkej. Máj. Jo. Májka je to v květnu. Jsem tam vnuknul myšlenku. A v květnu, podle statistiky... Proč mi to říká, ty vole? To je nejvíc. Je nejvíc, že to oslavuje. Protože si vemeš. Květen, duben, březen, únor, leden, prosinec, listopad, zjen, září. A to nejvíc. Děti jdou do školy. Je čas, je klid. Je čas, jsme sami doma, šup, v pětnu májka, na zartě vůk. Dvojčata, dožiju se dalšího věku. A nedou si brejle. A v pětnu vždycky dostavěj střechu. Ale proč je to májka? Proč je to májka? Na 1. máje přece pálej čarodejnice. Co pak chceš stavět břesku? Já myslím, že asi v tom poženaném stavu, že to jako... Oslavuju. No, já vůbec nevím. Michale, já nevím, Richard ti s tím květnem asi moc nepomohl, nicméně pomalu, ale jistě budu chtít odpověď. Ačko, Bčko, Cčko. Michale, mohl bys se začít počítat? Jo, jak na nás, jo. Já se strašně bojím, že se mu něco stane. No, já jsme úplně zblbli. Já bych byl pro to třetí. Teda. Pět. Teď bys byl najednou pro to třetí? Čtyři. Tři. Já to nevím. Dva. Teď něco, já to nevím. Rychle. Já to nevím. Třetí. Ty volej tam Ačko. Tak Ačko nebo Cčko? Co? No. Cčko! Cčko! Dobře, vyhrál. Tak ještě jednou. Ne, ne tak dobře, jestli jsi to bral takhle, tak dejte tam Cčko. Je to na tobě. Označíme. Není to na mě, na tobě to je. Označíme odpověď C.
Když přijde květen, zima je definitivně fuč. Májky se staví leckde po světě a jsou projevem radosti z vysněného příchodu jara. Chlapec však jen tak kdekomu oloupaný smrk či jedli před domem nepostaví. Spoza okének se většinou na něj potutelně usmívá dívka, o kterou má eminentní zájem. Před chaloupkou útleční se Májka a v ní dívenka z vdavky čeká na frajárka. Jo! Zaplať pámbu. Zaplať pámbu. Jo. Zaplať pámbu, že to takhle dopadlo. No jo. Správná odpověď byla pod písmenem B, že v domě mají dívku, která je na vdávání. Tak, Richarde, Ivanko, kozy, jídlo, plody. Já jsem pro jídlo. Jídlo? Nevypadá, že by si jídlo rozuměla. No, ale ty jo. Dáme jídlo. Dejme jídlo. Desert servírovaný na bílém talíři chutná za A. Slaněji než na modrém talíři, za B. Hořčeji než na červeném talíři, anebo za C. Sladčeji než na černém talíři. Počkej, musíme podle těch barev. Modrá, červená, černá. Co v tobě vyvolává černá barva? Sladčeji, černá barva. Ne, na vůbec sladký bych nedala na černý talíř, takže bych sladká by byla... Určitě na bílém talíři by chutná, to bylo sladčí než na černém. Jasně, červená barva, hořčeji. Červená barva, máš červený talíř. Koukáš na červený talíř. A vedle mám na bílém talíři něco hořkého taky, jo? Tam mám mandly, třeba mandle hořká. Nebo grep. Pojďme nechat, co to máš k jídlu, pojďme se věnovat tomu červenému talíři. Ale tam musíš je to navázaný, hořčej. Takže hořčej. Třeba grep by mi víc chutnal a byl by víc hořkej na červeném talíři. Desert servírovaný na bílém talíři. No, takže to je blbost. Takže Bčko je blbost. Promiňte, ale... Desert servírovaný na bílém talíři. Máme ho na bílém talíři. Já jsem sám proti sobě, jo. Ale já už tohle nezvládám. Já to nezvládám. Můžete chvilku přemýšlet, přečíst si to a přemýšlet. Tam je sladčí, desert je sladký. Takže vůbec neřešte přece slaněji nebo ale kde je napsáno, že je desert sladký? Teď můžeš mít desert sýr? To nezřeš. Můžeš mít desert ovoce a třeba grep je hořkej. Aha, co mi na to řekneš? Nic, protože mluvíš úplně o něčem jiným. Je to úplně jednoduchý. Jo. No určitě. Řekl určitě Cčko. No úplně... Aha. Něco je sladkého, tak ti to chutná sladčeji. A ne, něco sladkého ti nemůže chutnat hořčeji. Ale dobře, dobře. Na Cčko, hele, udělej mi to tak. Dobře. Cčko je na první dobrou. Cčko, a jestli to nebude Cčko... Cčko je na první dobrou. Vrátíme tak... si otázku zpátky a odpovíme po svém. Tak to rozhodně nemůžu přímo. Ale... Ne. Dobře, Cčko. Dáme Cčko, ať se uvidí, hele, jak je na tom Michal s úvahama. Kdyby to náhodou bylo správně, můžeš mi připsat 2,5? Dobrá. Cčko, ať ví, to bylo jo. Stejný, jako že jdeš s vejcem kolem mikrovlnky. Jo. Označíme odpověď C a zjistíme, zda měl Michal Suchánek pravdu. My lidé většinou jídlo vkládáme do těla ústy. Ale znáte to, i oči by jedly. Psycholog Charles Spence udělal výzkum s mlsnými lidmi a zjistil, že zákusek na bílém talíři jim chutnal o 10% sladčeji než tentýž zákusek na černém talíři. Je to prý tím, že s bílou barvou si spojujeme příjemnější chuťové zážitky než s barvou černou. Yes! Inu, přátelé, Michal Suchánek měl pravdu, z čehož pramení, že Richard s Ivankou mají o 5000 víc. Děkujeme. Stav po 5 kolech je 5000 na straně Michala a Jirky, 15 000 na straně Richarda a Ivanky. Před námi je poslední kolo, jdeme na něj. Kozy. Já se omlouvám prostě, promiňte, já už jsem si prostě nemohl pomoct. Já vím, bude vás to všechny i mě, prosím. Já prostě prohrál, a já jsem si prostě nemohl pomoct, jako. Aspoň tu trochu, jak aspoň chvilku jsem si užil, že jsem něco trefil. Kozy, plody. Aspoň ty kozičky.
jsem s nima. Poprosím o kozy pro Jiřího Krampola. Čím se vyznačují kozy plemene tenis? Za A. Když nocují pod čirým nebem, spí v sedě. Za B. Když se blíží nebezpečí, odpadnou. Nebo za C. Jsou hladové, dostanou přes. Myslím, tak tohle je výborný. Když se blíží nebezpečí, odpadnou. Jakože třeba vidějí nějakýho predátora, tak udělá mrtvýho brouka. No. Ty umíš radit druhým, ale... Ano. Vše dobré se obrátí proti tobě. Když se blíží nebezpečí, odpadnou. To se mi stalo ráno, když jsi přicházel do šatny. Já bych dal, ale člověče, to Bčko. Když se blíží nebezpečí, odpadnou? Jako, neumím si úplně představit kozy v sedě. Já jsem věděl, jako když třeba koza vys... Nicméně nás by zajímalo, čím se vyznačují kozy plemene Tennessee. Poprosím, abyste označili odpověď, které se domníváte, že je správná. Bomdlej, no, Bčko. Bčko? Jiří? Dobrá. Označme odpověď B. S kozičkama je zábava a čím jsou menší, tím jsou přítulnější. Plemeno Tennessee vyšlechtili na malé farmy, ale krapec se jim to zvrtlo. Kozy lehce přešlechtili. Zvířátka totiž mají dědičnou poruchu nervového systému. Když se taková kozička lekne, místo toho, aby vzala nohy na ramena, stuhne její svalstvo a flákne sebou o zem. Je vidět, že jsi horňák, jak se říká. Je to smutný, ale měli jste pravdu. Když se koze leknou, odpadnou. Tak, pro vás to znamená dalších a posledních 5 000. Máte 10 000. No a uvidíme, jestli si poslední otázkou Richard s Ivankou dopomůžou k další 5 000. Takže pojďme na otázku plody. Co se dá udělat s nadrobno nasekanými kaštany? Za A. Obarvit vlasy? Za B. Ověřit pravost bankovky? A nebo za C. Vyprač špinavé prádlo? To je pekelný tohle. Všim jsi někdy, že by jakoby kaštan barvil? No jasně. Kaštan? Říká se kaštan. Čerstvej kaštan, ta šlupka barví, že jo? Jsme měli jako děti... To zelený? No. To zelený. Nebo to byly ořechy? Ty vole, my jsme žrali kaštany celou dobu. Ještě tak ty mi jako muž budeš vědět, jak se ověří třeba pravost bankovky. Takže jí zkusíš i tu falešnou a do trafiky a kupíš si cigara, když ti vrátí, je to v pohodě. To je jako jediná, jako, ale ověřit, jako, že to můžeš vzít ten kaštan a počmárat to, jestli to jako něco udělá. Já vás poprosím, abyste si ještě jednou přečetli otázku. Nadrobno nasekanej, vidíš ty. No tak asi vlasy. Vlasy? Říká se kaštanová barva, no. No ale to je jenom barva, já si nemyslím, že by barvili. A od čeho to je? Od kaštanu, ne asi? Ne, od barvy kaštanu. Ten krásný kaštan, když je čerstvě vylouplej, tak má nádhernou barvu a tak se říká, že má vlasy kaštanové barvy, když má takhle hnědou barvu vlas. Máš nasekaný kaštan. Mám nasekaný kaštan. A oni jsou zevnitř takový bílý, že jo? Ano. Tam ten vršek je hnědý. Obarvit vlasy. Jak bys si chtěl obarvit? Na jakou barvu? Na kaštanovou. Kaštanovou, ověřit pravost bankovky, tomu nevím, a vyprat zašpiněné prádlo. A proč bych sekal kaštany na jemný kousek, když bych chtěl ověřit bankovku? Bych prostě vzal kaštany a řekl, ha, dobrá. Dobře. Víš? No, Ježíš, ve mně se to tak pere, tyhle. Jako ta strašná touha udělat machra a zase říct správnou odpověď. Řekni to. To je strašně velko. Tak já to zkusím vydržet, řeknu vám to až potom. Nasekaný kaštany. Vyprač špinavé prádlo. Nadrobno. No. Teď si zničíš pračku, jako myslíš bez pračky, jako ručně. No. A má to něco je. Já budu chtít slyšet odpověď. No, já taky. Já taky. Co myslíš teda? Vyprat prádlo. Nebo obarvit vlasy? Vyprat prádlo. Vyprat prádlo. Céčko. Označme C. Vítejte v mé improvizované kuchyni. Pište si recept. Vezmeme dětem 0,5 kila jírovců koňských neboli kaštanů.
Mamce vezmeme mixér a umeleme na polohrubo. Polohrubo. Povaříme v babiččině hrnci na mírném nebo i silném ohni. A nyní ten maglaj se scedíme tady tatínkovým sítkem. Tak, hezky to zakvedláme, lijeme a cedíme. Tak. A podáváme. Ale teď s čím? A co pak to tady máme? Tričko. Takže s tričkem, prosím. Teď ale vážně. No tak. Toto tričko je poněkud zaneřáděné. Inu, co s ním? No, zkusíme slít směs kaštanu a vody. Tak, já pěkně zakloníme, zakloptáme a hezky pereme. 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 A pereme. Na 60. No vidíte, a tričko je zářivě bílé. No víte, jírovce totiž obsahují saponin, což je tenzit. Takže nyní už do drogérie nemusíte. Stačí hezky pod kaštany. Jupí! To nedělo. Poslední otázka přinesla Richardovi Ivance posledních 5 000. A my si to skrneme. Za námi je 12 otázek. Stav konta Michala a Jirky je 10 000. Stav konta Richarda a Ivanky je 20 000. Ale jak jistě dobře víte, není ovšem rozhodnuto. Před námi je velké finále. Jdeme na něj! Pojďme se podívat na téma finálové otázky. Tématem dnešního finále je voda. Já vás poprosím o vaše sázky. Mě špatně z toho. Co jsi vzadil? Máme vsazeno. Tady je dnešní finálová otázka. Nejdelší řekou světa je za A. Nil, za B. Mississippi, za C, Amazonka. Na odpověď, jako již tradičně máte, 20 vteřin. 15. To nepamatuju. 10. 9. Stop. Dobře, Michale, jaká je vaše odpověď? Amazonka. Amazonka. C. Amazonka. Jaká je, Richarde, vaše odpověď? C. Amazonka. Dobrá tedy. To se nevyhraje. Michale, jaká byla vaše sázka? Všechno jsme vsadili, 10 000. 10 000. Jaká byla vaše sázka? 10 000. 10 000. Takže v případě správné odpovědi vyhrajete 30 000. Pojďme se podívat na správnou odpověď. 6 275 kilometrů. Má řeka Mississippi. 6695 kilometrů. Má řeka Nil. Nejdelší řekou světa je tedy Amazonka, která má 7062 kilometrů. Což znamená, že vítězí, správnou odpověď sice řekli oba týmy, ale vítězí Richard s Ivanou. Pro svůj tým
získává 30 tisíc, což znamená, že každý z diváků vyhrává 682 korun. Gratuluju, díky, že se na nás díváte a zanedlouho u pořadu Kdo to ví, nashledanou, hezký večer.